Prezidentka Danuše nebo prezident generál? Jde do tvého. Ahoj všichni, v novém roce je tu další Reflektor a dnes si posvítíme na prezidentské volby. Taky už jste dostali volební lístky do schránky? Zejména si posvítíme na to, jací lidé a jaké peníze stojí za prezidentskými kandidáty Danuší Nerudovou a Petrem Pavlem, což jsou dva pro liberály přijatelní kandidáti s největší šancí na zvolení, mezi kterými nejčastěji váháme. Jaké mají přednosti a co je pravdy na jejich kauzách? Pojďme si to nejdříve ujasnit. V naší zemi máme parlamentní demokracii, kde o vládě rozhodují voliči tím, jak hlasují ve sněmovních volbách a vláda je potom odpovědná sněmovně. Prezident je podle ústavy hlavou státu. Je moderátorem, aby se různé soupeřící politické síly domluvily, jmenuje vládu, soudce a bankovní radu, uděluje milosti, podepisuje zákony, ale v řadě ohledů je svázán a podléhá pojistkám. Nejsilnější vliv na život lidí tedy mají jeho nominace, které nastolují přístup ke zvyšování úrokových sazeb a ceny hypoték a ke spravedlnosti. A také může lecos zablokovat, když tlačí na vládu. Ale další tvrdé pravomoci prosazovat vlastní program nemá. A k řadě dalších úkonů potřebuje navíc spolupodpis premiéra, protože za prezidentova rozhodnutí odpovídá vláda. A díky váze svého úřadu dává vzor a nastavuje laťku v politické kultuře. O to důležitější je, jakými lidmi se prezident obklopuje, jak je vybírá, jak nás reprezentuje v zahraničí a jaký příklad dává zejména našim dětem. Jeho politické postoje ke konkrétním zákonům a manažerské kapacity nejsou zas až tak úplně důležité jako u vlády, protože v zákonech ho sněmovna přehlasuje a prezident uplatňuje svůj vliv vyjednáváním, moderací a výběrem lidí spíš než přímým řízením. A dobrý příklad máme u sousedů. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová ukazuje, jak silný může být takový pozitivní příklad. A také ukazuje, jak může politik obstát ve volbách tím, že projevuje porozumění všem skupinám obyvatel a přesto zůstává pevný ve svých zásadách. Nezapomeňme, že když volíme prezidenta, vybíráme si svého zaměstnance, který nejlépe zvládne svěřenou práci. Neděláme konkurs na národního spasitele. Nikdo takový neexistuje. Kdo chce být příštím prezidentem nebo prezidentkou? Všech 9 kandidátů probírat nebudu. Podle průzkumu a sázkařů má šanci zvítězit Andrej Babiš, Danuše Nerudová a Petr Pavel. Ostatní budou možná úspěšní později ve volbách do Senátu, kde už jim tento model zafungoval. Faktem je, že právě ochota příznivců slabších kandidátů strategicky hlasovat pro svoji druhou volbu v pořadí rozhodne o dvojici, která postoupí do finále. Dobrá zpráva tedy je, že máme 2 volitelné kandidáty. Stejně se na to dívá i průzkum mezi členy Pirátské strany. V naší anketě dostal nejvíce hlasů Petr Pavel 64% a Danuše Nerudová 52%. To udává procento lidí, kteří by zvažovali některého kandidáta, tedy pro jaké procento jsou přijatelní a nikoliv kdo by vyhrál, kdyby kandidovali proti sobě. Nikdo jiný se přes nadpoloviční většinu nedostal. Vypadá to tedy, že oproti taktice rozdělování, kterou známe z dřívěška, dneska je slibnější taktika spojující, kterou oba dva kandidáti používají. Co bych zdůraznil? Oba jsou víceméně civilní, dokážou sestavit souvislou větu, jsou gramotní a vzdělaní, jsou prozápadní, vymezují se vůči Rusku, politické zkušenosti mají. Jednání na nejvyšších úrovních NATO nebo v akademické sféře jsou politické zkušenosti. Oba kandidáti nereprezentují politické dinosaury minula. Nicméně oba se spoléhají na značné příspěvky od velkých dárců, spíše než na drobné příspěvky od veřejnosti, což je oproti západním demokraciím trochu škoda. Kampaním dělají špičky z oblasti médií, kde dostávali široký prostor ještě před svojí oficiální kandidaturou. A to znamená, že i prezident má být pod kontrolou občanské společnosti. Pojďme se tedy podívat na oba soupeře. V souvislosti s pandemií založil Petr Pavel v roce 2020 iniciativu Spolu silnější, kterou finančně podpořilo několik českých miliardářů. Za iniciativou Spolu silnější
stojí také lidé ze spolku Pro bezpečnou budoucnost, který založil v roce 2019 vedle Petra Pavla také bývalý velvyslanec ve Washingtonu a Moskvě Petr Kolář. Pavlův štáb spolupracuje se Slovákem Michalem Repou, který se podílel na úspěšné kampani Zuzany Čaputové. Zahradní kancelářku by si vybral Janu Vohralíkovou, která dělá tuto práci v Senátu. Předností Petra Pavla je bez pochyby to, že přichází ve vhodnou dobu, kdy jsou cenné vojenské zkušenosti. A že armáda má v Česku dobrou pověst, že byla stejně jako další krizové složky během covidu akceschopná a pomohla s očkováním. Také jeho mezinárodní zkušenosti z vojenského výboru NATO jsou velkou výhodou. Určitým handicapem Petra Pavla může být to, že stát zdaleka nelze řídit jako armádu. Velkým handicapem je také určitě to, že byl součástí zločinné komunistické strany, za což se ovšem omluvil, a že před pádem komunismu studoval kurz pro vojenské vyzvědače, nikoliv pro elitní výsadkáře nebo diplomaty, jak donedávna tvrdil. Podle archivu bezpečnostních složek, kde se podrobně popisují cíle a průběh kurzu, vyplývá z dokumentu, že postgraduální studium kurzu zpravodajské zprávy generálního štábu, který Pavel zahájil v roce 1988, bylo určené pro vojenské zpravodajce a připravovalo je pro nasazení do zemí NATO, kde měli pod různým krytím získávat informace. Na druhou stranu úspěšný přechod Česka do demokracie byl závislý i na tom získat pro tehdejší stát i oportunisty a Pavel za své působení ve vojenském výboru NATO získal americké vyznamenání. A teď, kdo Pavlovi platí kampaň? Největšími sponzory jsou Dušan Čenkypl a Jan Barta z investiční skupiny PLFR Capital, Martin Vohánka z technologické společnosti Eurovac. Pojďme se teď podívat na Danuši Nerudovou. Danuši Nerudová svou kandidaturu konzultuje s manželem Robertem Nerudou, vlivným právníkem a partnerem advokátní kanceláře Havel & Partners, což je největší česká advokátní kancelář. Ta má v registru smluv přes 1000 smluv s veřejným sektorem. Šéfem kampaně je Jan Králík, který v minulosti pracoval pro iniciativu Rekonstrukce státu. S PR jí pomáhá Josef Koukolíček, bývalý ředitel komunikace televize Nova, a digitální komunikaci má řešit Vilém Franěk, bývalý marketingový manažer MOL TV. Spolupracovat má také s předsedkyní Evropské unie žen. Předností Nerudové je, že se dívá na řadu ekonomických otázek novým pohledem. Například napsala předmluvu ke knize Ekonomie koblihy, která je o životním prostoru mezi mantinely, danými důstojnou životní úrovní a možnostmi planety. Její kandidaturu také podporuje řada ženských spolků, proto je důležité, aby malé holčičky měly pozitivní příklad úspěšné a vlivné ženy. A má také ještě dost sil na aktivní práci. Nepříliš přesvědčivé bylo ovšem její působení v roli šéfky důchodové komise pod Janou Maláčovou. Nerudová tehdy vedla 6. důchodovou komisi, která měla zajistit udržitelnost důchodu. Komise ale naopak přišla s dalšími videi, které by zadlužení v důchodovém systému zhoršily, jak uvedla Národní rozpočtová rada. Stínem je pak díl odpovědnosti za problémy z doby jejího vedení na Mendelově univerzitě. Za největší problém na škole označuje akreditační úřad dvojí standardy pro české a zahraniční studenty. Ty zahraniční pomáhaly univerzitě schánět z jiných zemí dvě zahraniční agentury a od rakouských a německých zájemců vybírali školné 25 000 eur. Studenti měli ovšem kratší studium a diplomové práce obsahovaly plagiáty. Vysvětlením tak může být, že univerzitě zajišťovali snadný příjem a měli tak lehčí studium. Nerudová vyřešila jeden zjevný případ a až následující rektor vyzval k rezignaci příslušného děkana, ale k systémové změně se tehdy neodhodlala. Stejně jako u Pavla může být užitečné vědět, kdo platí kampaň Danuši Nerudové. Majitel drogerii Teta Martin Moravec, bývalá šéfka společnosti Deloitte Diana Rádl-Rogerová nebo Tomáš Krsek, bývalý majitel Škoda Transportation. Bez ohledu na to, kdo bude zvolen, si myslím, že by měly být pravomoci hlavy státu upraveny. Proto jsem otevřel diskuzi ke změnám kompetencí prezidenta, aby odpadlo to nekonečné dohadování, že za složení vlády zodpovídá premiér, aby prezident nemohl do nekonečna kvůli svým vrtochům odkládat jmenování nebo odvolávání ministrů. A aby byly doplněny pojistky u jmenování bankovní rady, což oba zmínění kandidáti podpořili.
a na prezidenta by se taky měl vztahovat zákon o střetu zájmu. Ale je tu také ještě jedna věc, kterou jsem kandidáty nepotěšil. A to je nápad na stěhování kanceláře z Pražského hradu do jiných prostor. Prezident má sice na Hradě moc hezkou kancelář, ze které je výhled na celou Prahu, ale třeba slovenská prezidentka také nesídlí na Hradě. Má naopak hezký zámeček v Podhradí a udržuje daleko lepší kontakt s občany. Na Hradě by mohlo být místo toho třeba Muzeum české státnosti a využíván by byl i nadále pro reprezentační akce a prohlídky. O tomto balíčku změn jsme diskutovali se stranami už v červnu a padaly různé, popravdě i dost extrémní názory. Jednoznačně se k tomu ale strany postaví až podle toho, kdo bude ve volbách zvolen. Nicméně diskuzi jsem otevřel už teď, aby bylo jasné, že principy nejsou závislé na konkrétním kandidátovi, ale mají nás chránit a pomáhat nám do budoucna, ať už bude prezidentem zvolen kdokoliv. To nejdůležitější, jak to můžeme ovlivnit, je ale volba. Tak volme odpovědně a s rozmyslem. Hlas každého z nás má svoji váhu a může rozhodnout o tom, kdo postoupí do druhého kola a kdo zvítězí.